10 000 za starosta. A pro muzikanti libovolně, kdo chce? Dávám 500. Teď druhý svědek. Jako druhý starosta. Starosta z Želnichovy. Z Želnichovy stranu Dušan dává 10 000 starosta. Thank you.
Spolupracovník Bednarčíka. Tři, čtyři, pět. Pět tisíc a 200 pro muzikanty. Děkujeme. Zaměstnanec Lenzy Bednarčíka. Aleš, 3, 4, 5, 5000 a 200 pro muzikanty. Další z pravé strany, nestýďte se a poté dál, poté sem dopředu. Jančo s Baruškou. Od ženicha ze Střenice. 4000 a 200 pro muzikanty, děkujeme. Cíta Ferry, 2000, děkujeme. Dámy a pánové, je tady pan ředitel z firmy Skanské. Ledovci Skanské. Kamera Zdenkův, 2,5 a
městě pro muzikanty. Taky kamarád Rozňátko. 2,5 a 200 pro muzikanty. Slavo, velký podnikatel, vítajme ho tady. Slavo! 10 000 pánové. Nevěsta Maruška II, od mají dcera, 3 000. Dámy a pánové, Jara Holub a můj kamarád, 10 000 pro muzikanty. Hurá! Švagr Franta, 5 000 a 200 pro muzikanty. Dámy a pánové, generální ředitel Milan Štuka. Hurá! 10 000 a 1 000 pro muzikanty. Hurá! Dejka děda. Švagr Pepek. 10 000, 500 pro muzikanty. Marcel Štuka. Taky je to velký podnikatel. Taky ano. Jsi generální taktový ředitel. 10 a 1 000 pro muzikanty. Jura, prachá od mýho švagra. Dusovic. Šestisíc. 200 pro muzikanty. Tisíc. Dva. 4, 5, 6 a 500 pro muzikanty. Děkujeme. Další, další, neustychejte se, pánové. Marek. 4 000. 200 pro muzikanty. Kamarádka. 3 000. 200 pro muzikanty. Monika Letes. 3 000. Počkej, co si děláš? Dělám, dělám.
5000 pro nevěstu. Další pan na volení. Nestíte se, pánové. Taky podnikatel ovšem. Veliký. 5000. A 300 pro muzikanty. Švagrova Simona, dámy a pánové, Roman tady není. Můj brácha je tady sama. 5000 pro nevěstu, 200 pro muzikanty. Ženecová Jagurec.
co se týče, jak se to říká? Částky. Ne částky, výslužky, ano. Takže moc děkuju a bavte se tak, jak se bavíte. Všechno za čím stojí, tak to je dílo mé matky. Tohle to všechno. Já to organizovala, tak děkujeme jí. Starý Baču More, hej. Down the lane of Raymond, would I stop you? But maybe that's the purest, what's a matter with? I know a light so sharp to look for. Thank you.
To je milý. Super. Babiška Perhová, 400. Od Šestěnice Horka. Od Ivana. Od Ivana a teda tančila první, ta kamarádka, družička, taky je hezká, všichni jsou hezký. A můžeme pokračovat. Thank you.
Další bratranec Roman Vítejný Karol Thank you.
Strejda, od mého švagra, bratro, 500! Jura! Thank you.
Sisice. Thank you.
Thank you.
Ja,
Dámy a pánové, pozor, Julie Gara na muzikáři dá 4000 a 16000 pro nevěstu. Thank you.
Thank you.
Vážení muzikanti, celku jste po městě. Vážení hosté, tatě, tata nebo lidka, je to tatinek. Kdo je tatinek? Alois Horváth. Pomaly načal další čas. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, двадцать, раз, два,
Lulek Horváth na vás,
ženich, co si zatančil se svojí ženou, taky platí. Ještě musíš mít. Počítám. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 000. Nevěstu, ženích už čeká dole, který nás teď 20 minut přemlouval, vidíte, 100 000 nám dává za ženu, my to nechceme. Musí první pohostit a potom dostane řeč. Máte někdo nůž, chlapi? Vydáme chůr, nebo... Už je statky nevěsta. Je v zahraničí.
teda na dovolené, ale... Thank you.